Tak můj dětský hrdina byl Vinetou s Oldou Chatterhandem. Pánu Bohu. No určitě, já myslím, že jsou věci lepší, hlavně víno. Víno je vyzrálé a čím starší, tím je to kvalitnější. Ale tak mladší od té starší by se měl naučit předně pokoru a takovou tu i skromnost. Starší od mladší možná takovou tu uvolněnost a dát tam to větší taky to veselí z toho života. Myslivost. Já jsem chtěl být myslivcem hajným. Pořádně ožrat.